Prima uvádí. A bude to vše, prosím? Vše. 30 korun, poprosím. Kolik? 30 korun, prosím. Děkuji vám pěkně. Prosím. A takhle 20 korun. Děkuji. Vy jste pan Štrougal? Ne. A čo? Jak? Dobře. Jakéž. Vy jste jakéž? Miloš. Ano. Výborně. Zdravě vám služíš. Jo. Tak vám ho prajem hlavně no. Děkuji, děkuji. A vám taky. Vidím, nosíte hůl. Ale jste jak mladěnic ještě. Příkladem československo-sovětské spolupráce jsou tak významná díla jako pražské metro, výstavba atomových elektráren, naše účast na kosmickém programu a jiné. V májových dnech si vždy připomínáme nezapomenutelné chvíle osvobození naší vlasti slavnou sovětskou armádou. Co nejsrdečněji vás všechny účastníky dnešní pražské prvomájové manifestace zdravím jménem nejvyšších politických, státních a společenských orgánů, prezidenta Československé socialistické republiky soudruha Husáka. Srdečně pozdravuji jménem ústředního výboru komunistické strany Československa. Naše socialistická společnost vstoupila v současnosti do období hlubokých kvalitativních přeměn ve všech oblastech našeho života. Demonstracemi nebo stávkami se ekonomická situace a celkový život společnosti nezlepší. Vy pojď si to, co udělali tadyhle ty kapitalisti, co zničili, tohle to všechno tady zničili. Jeho. Vole. Zdravím. Zdravím. Jdem. Točíš tak kvůli mě? Že tady jsou. Hele, tamhle se podívej, co udělali kapitalisti, zničili tohle to. Tak máte tady osobní ochranu? Ochranku tady máte. Děkuju. Kdyby se potřeba stačí říct. Jenom krásný 1. maj 2015 tady na pražském místě. Vítám vás jménem Pražské strany Čech a Moravy. Já věřím, že dnešní den prožijete příjemně a jste zůstali na pódiu, tak při vzájemných setkání se svými přáteli. Dobrý den. Můžu se s váma vyfotit? Ale jo. Děkuju. Děkuju. Ráno se stalo. Přeju hodně zdraví. Děkuju, taky vám. Vypadáš moc dobře. A hlavně, čeho si nejvíc vážím, že ti to myslí. A teď jak říkali, že stojíte, že jak ješ jako kůl plotě a vy jste teď obklopenej takovýma muským a to tenkrát tak žvanili. Vy pamatujete? Tak se mějte hezky, hodně zdraví. No taky, děkuju. No, že se nevstydíš, člověče.
Pane Jakej, že se nestydíte vy? Ale co říká těch 700 tisíc nezaměstnaných? To jste vy vinni. Vy jste to vinni. Tak se žije dnes lidem. Vy jste nestydá. Tak se žije všem lidem. Už se ještě nestydíte za to, co jste s tímhle státem provedl? Ne, vůbec ne. Nestydíte? Vůbec ne. Protože jste starý nestydá. Protože se žilo dobře lidem. Se jim žije špatně. Vy jste likvidovali ten problém. A vůbec jste se rozpakovali vražky, tak krás. Ne, se krade, ne se krade. Jasně, ale za vás se nekrade. Jděte si s tím. Ne, svobodu. To tady ne. Peníze, majetky, všechno jste ukradli a vraždili. Vy to mluvíte. Nemáli jste vraždit kvůli tomu. Vy to mluvíte od dnešku. Mluvíte, od dnešku. Ne, mluvím přesně o vaší vládě, soudru. Přesně o vaší vládě. Vy byste se měli stýdět do vrchu kostí. A běž čas. S váma není diskuze, vy vedete pouze monolog, no, pane. Ano, ano. To jsme slyšeli 40 let. Ne, já tady hledám. Vykašli se na ně. Já nebudu s něma. Vy jste měl vzít klacek a dát jim po hůbě, jak vás tam vedli okolo jako zločince, prosím vás. Co si to dovoluje, taková parta tady? No, dovolujou. No jo, ale kde to jsme? Je to placený námi tady, oni si sem přijdou. No, ještě tamhle stojí, vezli si, aby byli vidět. To není pravda, to je třeba jim odmítnout. Takový žvasty jejich. Jak byste to vedli? Trochu bych řekl, přitvrdil. Přitvrdil byste? Ano. Tedy ve smyslu obhajobě těch principů socialismu, obhajobě té minulosti. Poněvadž byla špatná ta minulost? Nebyla. Dodnes z toho žijou. Co je to? Víte, že zabít pavouka znamená smůlu? Ale ne. Já neuznávám. Když jsem byl na té návštěvě v Severní Koreu, tak tam byl organizován velký meeting, kde byl přítomen Kim Il-sung i já. A visely tam dva obrazy. Můj a soudruha Kim Il-sunga. Tu jsem v Mongolsku zastřelil, Sajgu. Jsem vypálil, ale netrefil jsem se. Jo. A oni potom večer přivezli to zvíře, to byl tak strašlivý zápach, že to byl nesnesitelný. Tak troubil dětem, jsem tam třeba na Vánoce nebo tak na velmi kůláše jsem jim zatroubil. Co to je? Co? Co to je? Krev. Jsem šel na WC. No a kopl jsem do zrcadla a ty střepy mi spadly na ruku a začala stříkat krev. To mě bavilo dost, jako to malování. A máte tady někde nějaký obrázek? Nemám, nemám. Já to by ve škole bylo. To bylo barvičkama.
barva mám. Jako. Prej jste uměl dobře namalovat botu. No tak bota je jiný, no ale ta bota nějak vybočovala z toho. Ten styl té malby, bych řekl. Zvláštně. Odlišovala se. Tady jsem dostal darem od jednoho soudruha, takového malíře amatéra. Tady jsem se narodil, ale tady byla stodola, tady byla kůlna, bylo to účko. Kůlna a tam byl prasečí klívek, klívek pro slepice. No a na dvoře byl hnoj. Mě doma říkali Milda. Kluci mi říkali Milda, ve škole mi říkali Milda. Nás živilo de facto zemědělství. Měli jsme 2,5 hektaru, 2 krávy, 2 prasata, ale nedostávalo se prostředku na nákup toho, co bylo třeba ještě. To znamená oděv, to znamená petrolka na svícení, poněvadž elektrika tady nebyla. My jsme byli neustále už od malička součástí, abych řekl, té produktivní síly rodiny. Na Lineckých Lukách jsme natrhali konvalinky a jiné kytky a jeli jsme do Českých Budějovic 25 kilometrů prodat. Vydělali jsme asi 18 korun a ten míč jsme koupili v Tetě a stál 16 korun. Tak jsme úplnou revoluci udělali na vesnici. Táta byl vyučený truhlář, ovšem práce nebyla pro truhláře, to jednou za čas něco spravit, pro někoho, kdo umřel, udělat rakev. Je tu hřbitov, tam byla pochována moje sestra, která umřela, když jí bylo 2 roky. Jmenovala se Libuška. No, umřela, protože dostala zánět průdušek a nebylo na doktora, byl konec. Tady mám zelí. Zelí mám tady. No, když je, já mám rád čveskový knedlíky, tak jsem si navařil do poroty čveskový knedlíky. Koupím těsto, no a nadělám knedlíky. Mě je proti srsti, abych šel do hospody na oběd. A si říkám, jak já mám, proč já mám dát 120 korun za něco, co má hodnotu 30? Jenom proto, že mi to někdo přinese. Jsme hospodařili náležitě, bych řekl. To tedy žena jako to starala. To jsem domácí hospodaření. To vlastně účetní kniha. Tady je inkaso, vždycky udělám součest nejzákladnějších, to je kolik jsem dal za potraviny. Všechno, třeba i 5 korun. To je každý měsíc. Se svojí ženou jsem prožil 70 let života. To se líbila, no. Já jsem předtím žádnou holku neměl. Já byl spíš spidlavej. Postupně jsem navázal s ní prostě rozhovor. Jo, postupně, bych řekl, jsme šli do přírody spolu. No a co bych nejvíc jako ocenil, ona se vzorně, bych řekl, starala o děti. Dělala ve stejné dílně elektroodělení firmy Baťa. Navíjela tam transformátorové cívky
No a já tam pracoval, stavěl prostě ty velký transformátory. Ten Zlín mi přirostl k srdci. Jsme se vzali v roce 43 a byt jsme dostali 48. A jak se to řešili do té doby? Já bydlel na internátě, matka bydlela s manželkou. Pro nějaký intimní život to bylo, bych řekl, velmi omezené. Sem tam jsme vyjeli někam do lesa. No. Ona nám zatím pohlídala kluka, nebo jsme ho vzali sebou. Tak tady je ten potok. Tak tady jsme bydleli. Tady se narodili obě moje děti, vyrůstali tady, chodili tady do školy. V 52 jsme se odstěhovali do Prahy a já jsem na to šel 53 do školy do Moskvy. Tady. A 3 roky byly zase pryč toho rodinného života. Dobrý den, dobrý den. Zdravíme tě. Zdravíme tě. Tak co, dědo, poznáváš Miloše? Co je? Tak jak se daří? Jo. No, špatně. Já dělám u něj tovaryše. Na výrobě jo, to, transformátorů. To my známe, to my to známe. To znáte tu historii celou. No. To víte, že jo. To nám vždycky vykládal, jak jste přišel do učení. No, naposled jsme se viděli na ještě, když jezdil na ty první máje. No, jezdil nebo, dlouho. Dlouho jezdil. Všichni doktoři se chodili na něho dívat. Na nejstaršího pacienta v republice. Nejstarší je. Musím tě blahopřát k tomu. On nekouřil, myslím. Pil strašně málo. Vím. Tomhle on byl suchar. To já podobně. Podobně jsem no, takový. Na to, jak se dožil vysokého věku, má poměrně málo potomků. To je vnučka teda. Aha. Pravnučka nejmladší. Taky. Radost i starost je. No. To ještě tady je s ním plný kráse. No. Tady a kolik jsme. Vy máte vnuku? Já? No. Tak. Ten jeden syn. Hrál tenis, nebo hraje? Ano, ten hraje, spáchal že? Sebevraždu. No. No, v Americe. No, toho, jsme. Toho uhnala sametová revoluce, ho zničila. Jo. Poněvadž ho prostě proti němu brojili mu spolužáci, učitelé. A proč? Dělali, pro Boha. No, prostě, že se jmenuje Jakeš. No. Jakeš. Přišel jsem sem, bylo mi 15 let. Na základě mý přihlášky, kdy jsem se dověděl, že Baťa bere prostě mladý lidi, že tu existuje Baťova škola práce. Mě to, bych řekl, fascinovalo. A bylo správný toho Baťu znárodnit taky? Taková fabrika, která měla, já nevím, tady jenom v okolí 40 000 lidí, to nebyl nějaký kvelp, že to byl obrovský důležitý podnik pro národní hospodářství, zabezpečují zásobování obuví, pneumatikami, trojírenskými výrobky a dalším zbožím. To bylo nutné znárodnit. Když jsem dělal toho předsedou jednotného národního výboru, tedy to byla to spojená funkce primátor města plus předseda okresního národního výboru, tak hlavní v té době úloha naše byla pomoc zdrustevnění zemědělství. Přesvědčit ty lidi, aby se postupně zřekli, bych řekl, toho soukromého vlastnictví, nebylo lehký. Zejména tady v tom kraji, kde byl silný vliv církve. Odměňování bylo z části podle toho, jaký majetek do toho družstva vnesl. Části. No a postupně to bylo odbouráno, bylo to družstevní vlastnictví a lidi byli placeni podle toho, jak dělali, a ne podle toho, kolik krav tam přivedli a tak dál a tak dál. No a bych řekl, hodně tomu pomohla ta fabrika, kde dělali ty jejich děti, takže tu byla agitační tlak, obrovský agitační tlak.
den. Dobrý den, zdravím vás, rád vás vidím. Pojďte se podívat na moji sbírku. Každý smrad, bych řekl, si myslí, že bude policii určovat, co bude dělat. Bezpečnost je na to, aby chránila životy, majetek lidí, státu a tak dále. A kdo to narušuje, tak musí počítat s odplatou. No, pane, tady máte skutečně velkou výstavu. Tady jsou zakladatelé, no, Marx, Lenin. Jsou to většinou lidi, kteří bojovali o lepší svět. Soudruh Husák, prezident v té době. No jo. Tím to všechno začalo. To byl můj první exponát, no, který jsem sehnal. No jo, těch bylo hodně, poněvadž viseli na sekretariátech okresních výborů strany. Hlejte, pane Češi, a nevadí vám, že tady zrovna v tomto případě vás pan Polcar dal vedle Gorbačova, který zradil vás socialismus? No tak mě to nevadí, poněvadž to nejde dělat, bych řekl, výběrově. Byli jsme, bych řekl, v politice ve stejné době. Bych řekl, byli jsme svým způsobem přáteli do doby, než prostě pomohl ten socialismus zlikvidovat. Se soudrem Gottwaldem jsem se osobně setkal poprvní po 45. roce ve Zlíně. Tehdy už to byl, myslím, Gottwaldov. Ale on taky stojí za těmi procesy v 50. letech. No tak to je pravda. To se nestalo jen v Československu, to bylo i jinde. No ne, Gottwald podepisoval ty rozsudky smrti. No byl asi přesvědčen, že ty lidé se, nebo měl fakta, že ty lidé se takových činů dopustili. Takové věci se stanou. Prostě teď to probíhalo, to budování socialismu v podmínkách studené války. Část určitě byla možná vykonstruovaná, no tak věděl, nevěděl, že jo? To. A nebál jste se, že byste mohl skončit jako Milada Horáková? No nebál jsem se. Nebál jste se? Nebál jsem se. Jač jsem věděl, co dělám, prostě bych řekl. Takže podle vás všichni, co byli odsouzeni, nějakým způsobem vinni byli? No, asi byly nějaký důvody. Že jo? On pozitivně je hodnocen a bude hodnocen vždycky. Zajímavý, že lidem nevadí zločiny Spojených států, ale nějaká hloupost se vydává, já nevím za co. Poprava Milady Horákové, ta nebyla hloupostné? To nebyla, to byl omyl, to... Za to můžeme poděkovat za všechno, mě řekl, studené válce. Nějak se bránila ta země. Někdy se bránila dobře a někdy prostě to neměla udělat. A co to je za obranu, když pobíjíte vlastní lidi? Jste pobili Slánskýho a další? A já o těchto otázkách vůbec končím hovor. Poněvadž vy nevidíte nic jiného než toto. Vy nevidíte, co se tady udělalo pro lidi, jak se rozvinula ta země, jak ty lidi byli většina zdrcující šťastní. Pořád se chcete hrabat v něčem, co není podstatný pro tu naši minulost. To není podstatný. Já vím, ale potřeba se... zneužívat pouze, zneužívat. Tak proč to nastolujete pořád? A proč se od toho nedistancujete? Proč? Proč se od toho nedistancujete? To se distancovalo celá strana od toho. Včetně mě byla provedena rehabilitace, omluva a já nevím, co všechno. No tak proč, když to bylo provedeno, proč se to znovu strká a vystrkává, když už to není a neexistuje? To odsuzuju. Komunisti pronásledovali ty, kteří s nimi nesouhlasili a tvrdě je šikanovali. To je ten problém. Ale dnes se šikajou jiní. Ale dnes nesedí za to ve vězení. Sedí ve vězení, tak
Za něco jiného. Za to, že někoho voloupí. No. Že někoho vytunel, že vytunelují nějaký podnik, ale ne za to, že má jiný názor. O tomhle už se nejsem ochoten bavit. Nejsem. Vy mě strkáte někam, prostě, kde já nejsem, nebyl jsem a prostě chcete něco na mě, co říct nemůžu, poněvadž bych lhal. Já jsem vám na tom už stokrát odpověděl a proč znovu s tím přicházíte. Někam to chcete strkat, ten film. Novoroční předsevzetí moje je, abych dopsal knížku o tom, jak hodnotím tu dobu od toho 45. roku až do dnes. Kapitalismus je kapitalismus. Máte stroječek? Umělý hmot. Takhle velký. Tak to mají komunisti. Vy máte Ježíška, jo, máte Gidu Brázek? No tak Ježíška. A co jste dostal od Ježíška? Vitamíny na celkovou takovou, bych řekl, pohodu. No a vitamíny na oči. Já bych řekl, že nelifím jako druhý, ale jedno přece jen. A sice já rád chodím a chodím velice rychle. Jsi zase utek. Tady je ten výhled, no. A my jsme tu přijížděli s mladším bratrem na chalupu na Šumavu. Tady právě jsme sáňkovali, lyžovali, jsme tady měli slalom, výtyče. Skokanský můstek jsme tu měli postavený. No, byli jsme mladí, tak jsme blbli tady, no. Obvykle bych řekl, když já jsem tady, tak spím tady. Tu jsou různý dary. Tamhle ten je z Mexika. Brácha. Počkej, jak to patří. To je bokem takhle. Tohle. Ne. No to je do... takhle. To je předek. Jo. Já myslím, no jistě, to... takhle. Nechceš ještě k tomu nějaký? Poslední bitva splála, dejme se na pochod. No jsem zjena. Internacionála. Jezíčka, lidský rok, zpívá pěkná pořád. Píseň. To mě žena někdy říkala, prosím tě, hlavně, nikdy nespívej nikde. Člověk se musí naučit v tom chovat. Řekl, chovat ve smyslu, jako prostě nedávat najevo, že mě to, že tomu nerozumím, že to neznám, že jo, bych řekl. Tak prostě chovat se normálně. Ne, co? 52%. Jeli jsme na lyžích a bavili jsme se o tom, kdo by měl dělat generálního tajemníka UVKSČ. Stěžoval si mi, brácha, že vlastně tam jako je takový bezvládí, že se neví, jako kdo by to měl dělat, že Husák prostě nechce, aby to dělal Štrougal, ale tak já jsem mu řekl, hele, buď divo toho, s takovýma lidma to nedělej, jo, anebo to vem.
Teď jsme u bývalého ústředního výboru komunistické strany Československa. Zde jsem pracoval, bych řekl, v různých funkcích, od referenta až po generálního tajemníka. A moje kancelář byla v tom prvním patře tam. Vy jste řídil vlastně celý stát, ať jste vlastně vyučený elektrikář. Jak jste to zvládal? Z ohledu na to, že země dělali a udělali blbce, pokusili se, jsem na škole, které jsem byl vždy nejlepším žákem. No, já neměl horší známky než jedničku. Dějepis výborný, přírodopis výborný, přírodospis výborný, ruční práce výborní, ruční práce dívek, nic. Zpěv výborný, to je nespravedlivě. Tělesná výchova výborný. To jsou všechny vysvědčení takový. Odborná nauka obuvnická dvojka. No, to jsem jeden rok chodil do obuvnické. A počkejte, počkejte, odborné počty a kalkulace trojka dokonce. A jinak to, jedničky. To byl jeden rok, jsem chodil do obuvnický. To mě strašně nebavilo. Řád práce, vítězný únor. Řád republiky. Řád říjnové revoluce. Tohle jsou ciziny. Kuby, Nikaraguji, NDR, hrdina socialistické práce. No, to je zlatý. Řád Klementa Gottwalda. No tak za takový celoživotní dílo. Tenhle má diamant. A napadlo by vás někdy to třeba prodat? Za mýho života se to nestane. To je barevná televize, dar od Gorbačova. Lituju, že jsme příliš ze začátku důvěřovali tomu Gorbačovovi. Poněvadž celý to bylo de facto naplánovaný, že pomohl ten socialismus zlikvidovat. To byl takovej dárek, který dával všem jako generálním tajemníkům nebo předsedům vlád a tak dál a tak dál. Poněvadž to byla jakási novinka. Mrzí mě třeba, že si přijel převzít státní vyznamenání naší republiky za likvidaci socialismu u nás. No to je něco, co jako je pro mě vůči němu naprosto neodpustitelný. Zradil, zradil, no tak. Lituju, že se neučinilo víc, aby ten socialismus nepadl. Včera dne 20. srpna 1968 překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, ani naše armáda, bezpečnost a lidové milice nedostali rozkaz k obraně země. Obrana socialismu v jedné zemi je společnou věcí všech zemí Varšavské smlouvy. Později se jí začalo říkat Brežněvova doktrína. Co to vy tohleto? No jistě. Kde je tohle? Brežněv. Jaký to je dát si takovouhle velkou pusu? To dělají Američani a všichni. Se podívejte, když se někde setkají. Tak si podají ruku a nedáte ne, si... Nepagolizujou se. Merklerová jde a prostě líbá chlapi tam. No, to je ženská, ale vy jste dva chlapi tady. To nevadí, ty to dělají taky. To jsem právě na tohle si dá... Mě bylo do očí, že se to tak zesměšňovalo a tak dál. Tyhle věci a teď jsem viděl, teď nedávno prostě, jak se tam líbali ti funkcionáři, když se setkali. No. Brežněv byl hrozně emocionální člověk. Hrozně. Ten se rozplakal, když šlo o nějaký. My jsme, když bylo potom vstupu těch sovětských vojsk, no tak se jen pomalu bych řekl, rozvíjeli
a navazovali znovu ty vztahy s těmi sovětskými funkcionáři. No a já jsem se jako předseda kontrolní komise, který stál, bych řekl, mimo trochu toho dění, rozhodl, že vyšleme do Sovětského svazu delegaci asi 10 lidí a z toho byly 4 ženský. A on se rozhodl přijmout celou tu delegaci. Znovu. Mimo mý přijetí ještě. No a teď začala diskuze kolem toho, že jo. No a on ty ženský všechny rozplakal. A plakal sám. Když vykládal o, bych řekl, tom reálným vztahu toho Sovětského svazu k tomu Československu. Já jsem nevěřil, že by Sovětský svaz a jeho armáda přicházela do Československa se zlými úmysly. Možná byli soudruzi, kteří byli informováni, že ty vojska vstoupí. Já informován nebyl. Já byl na dovolené v Sovětském svazu. Jak se mohl zradit, bych řekl. No ne, tak v tom 68. nás nemuseli tady okupovat tankama. Zradili takový, kteří tady začali hlásit, že vystoupíme z Varšavské smlouvy a tak dál a tak dál. No na to přece museli ty spojenci reagovat. No, zavřít nás chtěli. Mě a Lenárta obvinili z vlastizrady, obvinili i Biláka. Soud za velký mezinárodní účasti táhl se dlouho. No a nakonec samozřejmě jsme skončili tak, že prostě prohlásili celou obžalobu za neodpovídající. No, tak to je můj pravnuk, Simonek. Žijeme tu, bych řekl, v družbě. Můj děda je velice pracovitý, upřímný, naprosto upřímný, velice schovývavý k lidem, kteří jsou mu blízcí. Občas je takovej trošku pedant, musím říct. Občas je to s ním trošku k nevydržení, protože nepolevuje se svých názorů ani malinko. Ale v celku je to velice dobrý člověk. A ta doba, kterou váš praděda reprezentuje, vám osobně je sympatická? Ne, není mi sympatická ani trochu, ani kdybych ji nevracel. Máte tady nějaké oblečení, v kterém jste pracoval jako generální tajemník? Máte v té skříni něco, co jste nosil? Tak třeba tohle. Tak tam mám všelijaký černý, že jo? Nahoře mám ty ve skříně. No. Co jste v tom saku třeba rozhodnul? To nevím. To nevím. Já bych řekl, s tím rozhodováním je to ošidný. Poněvadž existovalo kolektivní rozhodování. No, a já vlastně prakticky žádnou pravomoc, abych to tak přehnaně řekl, než hostu nabídnout kafe nebo skleničku vína, jsem neměl. Vážený soudruhu tajemníku, dovolte prosím, abych vyjádřil svůj upřímný dík za vaše blahopřání k vysokému ocenění mé umělecké činnosti. Se soudružským pozdravem, Karel Vlach. Tohle jsem dostal od Husáka, narozeninám. Kolem toho prezidentství byli taky takový máchli, jako já byl s Adamcem 89 na dovolené. Přišel a říká, kdo bude prezidentem.
Já to v žádném případě nebudu. Přes moji mrtvolu jedině. Jo, prezidentem. Ači já vím, že já nemám, bych řekl, ty vlastnosti, abych reprezentoval, abych tak řekl. Jo. Většinou bych řekl, jsme se sešli k takové příležitosti, když někdo měl narozeniny, dostal nějaký to státní vyznamenání, tak Husák zorganizoval pro něj oběd, že jo. Přišla tam nějaká ta slovácká kapela nebo takovýho, zaspívali tam Vojtich Bilák, hrozně rád zpíval, no. Zatancovali mezi sebou, no. Takový ty tance, jako kdy muži můžou tančit spolu, že jo. Slova, prostě ty národní spíš, ne nějaký valčíky, tonga. Ale nějaký přátelství, takový, jako pojďme spolu na pivo, spolu jeďme na dovolenou, nebo něco takového, to neexistovalo. To neexistovalo. Já ku příkladu nikdy nebyl v bytě nikoho. A u mě taky nikdo nebyl. Pane Kiši, vy kouříte? Ne. Já jsem našel papírky. No, to je v pořádku, poněvadž já jsem to našel, jak tam chodí k němu ty studenti, no tomu pravnukovi. Tam se sejde třeba jich 20, 10, že jo. Když mají nějakou oslavu, tak 30, 40. No. Ten jeden příbuzný je kriminalista, tak jsem se ho chtěl optat, jestli nejde o nějakou problematickou záležitost. Jestli tam není třeba v těch cigaretách ten marihuana nebo něco takového. Já jsem Franta Stárek Čuňas, mi říkají. Jakub Stankovič, dobrý večer. Když bych vzal ten lomovej bod, ten 17. listopad, tak vy jste byl přece UVKSČ, generálním tajemníkem UVKSČ, a já jsem seděl v Horním Slavkově v kriminále. No, vidíte, tak kde život? No. Vy jste byl prostě na kordy s režimem. No ale já jsem netasil první. Za to, že jsem vydával časopis, dvakrát jsem za to byl odsouzený. Odvažuju za podstatný, jestli mám pocit svobody nebo ne. No ale ti druzí tu potřebu neměli, ta zdrcující většina neměla takovou potřebu, aby prostě nosila dlouhý vlasy. Já považuji svobodu za zrovna takovou entitu, jako je voda a vzduch. Ano, voda je důležitá. Voda a vzduch taky. No tak zrovna tak je důležitá pro člověka, jako pro bytost, potřeba svobody. Ano, o to se stát staral, aby prostě se zlepšilo životní ovzduší a tak dále. No, právě o tu svobodu teda ne. My jsme nechtěli ani vám, ani komunistům jsme nechtěli vadit. Jestli se mám ostříhat nebo neostříhat, to já bych nikdy za svobodu nepovažoval. My jo, ale právě vy jste vždycky chtěli určovat, co má kdo považovat za tu svobodu. My jsme měli jiný názor. A každý jiný názor byl perzekuovaný. V 66. nechali jste na základě usnesení ústředního výboru komunistické strany ostříhat 4 000 lidí. Veřejná bezpečnost to dostala jako úkol od komunistické strany. V roce 74 v Českých Budějovicích 600 lidí zmáceno do krve, pražský doktor to popsal jako moderní inferno, co se tam stalo. V roce 76 zavřeli 22 mladých lidí za to, že hráli muziku. Nedělejte mi tady školení nějaký v tomto smyslu prostě, poněvadž to já s váma o těchto otázkách, mě řekl, polemizovat nebudu. Že jo, v některých případech máte možná pravdu, v některých ne. Mě zajímá,
celkový vývoj v té společnosti a ten byl zdravý, morální bych řekl. Lidi měli práci, nebylo 700 tisíc nezaměstnaných. Protože jsme museli pracovat, protože ten, kdo nepracoval, tak byl, dostal příživnictví. Ujistě, kdo nepracuje, paragraf, pracovat. Paragraf 203. Pak je to příživník, šel se do kriminálu. Jsem seděl v base s lidma, kteří měli průstřely jenom proto, že chtěli odejít před zelenou hranici pryč. No podívejte se, tak my je tady vyškolíme, dáme do nich miliony prostě a tak dál a oni se zeberou a půjdou prostě na západ. No to jsme omezovali tyto věci samozřejmě. Jaký důsledek přinášelo to, že on přešel z jednoho kopce na druhý? To přece tý zemi se nestalo nic. On jenom odešel. No, on odešel, ano. Tak. No tak a za to už bylo nutné ho zastřelit? Nebylo. Děkuju. Nebylo. Děkuju, to jsem chtěl slyšet. Nebylo. Ale komunistická strana jako vůdčí, s vůdčí úlohou, tohle to jaksi přešlo. To bylo nikdo, daný, nikdo nebyl odsuzovaný za to, bylo, že... Všechno bylo dané mezinárodními okolnostmi. Všechno. Já bych to chápal za války. Jo, ale žádná válka. Ta válka byla studená válka. Ale strašně. Studená válka je proto studená, že se nepoužívají horší zbraně. To je prostě váš pohled na život a na svět je trochu jiný. No. Je trochu jiný, než bych řekl, než normálního člověka. To je možný, není to trestný čin. To jsou prostě okrajový, naprosto okrajový záležitosti. Těšilo mě. No, taky. Soudruzi, ano, ten udělal tu chybu, ten udělal, každý z nás udělal nějakou chybu. Ale vždycky, či to je vláda, když kladu otázku, je to komunistická vláda. Komunistická. Byla, je a bude ve své podstatě. A nezáleží na tom, kdo prostě stojí tam nebo onde. Když ta vláda bude pracovat špatně, tak to odnáší ta komunistická strana. A nejde to na nikoho svést. Já jsem byl kdysi v Maďarsku a ještě když jsem se zabýval zemědělstvím. Přišel jsem k jedné paní, byla to bankovní úřednice, skončila v bance, její muž byl traktorista, v družstvu dělal v družstvu. Měli tam bojlery. Bojler a brojler. No. Mě bude někdo poučovat, já jsem elektrikář a tolik bojlerů jsem nainstaloval. A pokud je o brojlery, jsem dělal zemědělství, tak jsem dobře věděl, co je to brojler. Dostávám jednou ročně seznam těch umělců, který dostávají nad těch 100 000 korun. V paměti mi zůstalo ta odměna nebo ten plat. No tak řekněme paní Zagorová, je to milá holka, všechno. Zagorové? No tak jsem ho tam uvedl. No ale ona už 3 roky po sobě vlastně bere 600 tisíc každý rok. No zneužili to tak, že vybrali některý, bych řekl, moje přeřeky. Byly vlastně asi dvakrát ty přeřeknutí k tomu, aby mě zesměšňovali. Vydali to i na grafonových deskách, vysílali to zejména v Praze. To řve pořád kolem dokola, no a co se mohl dělat? Složitý. Záležitosti jsou to. A proto je tak důležitý ta podpora ze spodu. Aby my jsme mohli říct, ne, my si to přejeme. Pojďte, lid to žádá taky. My s ním souhlasíme, s tím lidem. My plníme jeho vůli. A ne prostě, aby my jsme tam byli sami, jak kůl v plotě. Můžete to přečíst na vás, pane Jakeši? A nebudu.
to heslo nemá, není heslem, bych řekl, který ukazuje konec, ale naopak bude nový začátek. To jsou autentický plakáty z doby revoluce, které byly v pražských ulicích. Máte sloužit lidu! Máte sloužit lidu! Máte sloužit lidu! Listopad 1989. Tlak na režim je stále silnější, také zde v Československu, v poslední baště socialismu staré školy. Já bych tam tyhle věci vůbec omezil. Na krajní prostě záležitost. To nemá smyslu, to do toho dávat, tohle. To už bylo tolikrát, bych řekl, pořád se s tím živí. Ten problém je vyřešen. Jo. Já bych se toho konstatoval prostě. Něco jiného je říct o tom, jak to bylo, a tyhle ty obrázky a tak dál, tedy udělat takovou krátkou rozpravu, jak skutečně to probíhalo, ty záležitosti. Tady jsem poprvní. A víte, co se tady stalo? Ano, to vím. Je to náležitě označený. Sem přichází představitelé státu, občané, aby ocenili, bych řekl, studenty, jejich chování v roce 89. A na tom zasedání ústředního výboru strany 24. listopadu my jsme pod tlakem rezignovali a tam skončilo mý generální tajemníčení. Jak je vůbec možný, že se za vaší vlády v ulicích byli lidi? No, byli lidi. Za naší vlády byli prostě, se postupovalo tak všady ve světě, když byly nepovolené demonstrace, tak tyto demonstrace se ne vždycky, ale v některých případech, kdy se zdály nebezpečný, rozháněny. Ty studenti byli normálně bytí, nemalí lidi. Nebyli. Ale byli. No tak provokovali. Když byl leden třeba, že? Když byl palach. No dobře, to je to, provokovali. Soudruh, jaké šmíde? Stát má prostě povinnost starat se o pořádek v zemi. Byl jsem předsedou Rady obrany státu, kterou jsem nesvolal. Ty kritické dny. Tedy ta armáda nikde nezasáhla. Nevím, jestli to byla chyba nebo přednost. Přemýšlím o tom často. Všechno je prázdný. Jak se těšíte do nového bytu? No tak, byl jsem tam, je to byt pěkný. To je otvář. A toho si berete do toho nového bytu? Nebo ano, ne? Ano, beru, jistě. No přestěhoval jsem se z důvodu, že ta vilka, prostě, kterou vlastnili už 10 let synové, ji prodali, aby řešili rodinné problémy, to je ubytování těch svých dospělých dětí a tak dále.
Co se vám zdálo, víte? Nic. Víte, že takový přísloví, co se vám... se téměř nikdy nic nezdalo. Počkejte, nemáte žádný sny? Ne. Romantický? Ne, žádný. Erotický? Ne. Neměl jste mládí erotický sny? Ne. Myslím, že ne. No, nepamatuju, ale... Tak dobře, tak nějaký politický sny? Měl jste politický sny? Málo kdy, no... Třeba, že jsem někde, já nevím... Někde, kde jsem nikdy nebyl. Dokonce, pokud jde o postel, tak mám postel od roku 48. A je pořád dobrá. A taky vzhledná. Tady, Sodoma Komora. Tady spím sice, tady budu, ale podívejte se tady na to. No. Co to je? No, švestkový knedlíky. No jo. Nebojíte se psů, je to v pořádku? Pane Chyši, to je pan Věchec. Pane Věchete, to je pan Jakeš. Buďte zdrav. No, taky. Takhle, tak. Jsem to bych neřekl, že si s vámi tady takhle někdy, že se vůbec s váma potkám někdy. No, tak si sedněte tady. Jo, pane. Kterou si vyberete? No, tak to je jedno. Slivka no, je klasika. No, jistě. Šup, teď jste to dal vzhůru nohama. To nevadí. Já jsem vám donesl ukázat, abyste věděl, o co se jedná. Tak my k tomu každým rokem vydáváme vždycky... nějaký... Ano, přesně tak. No, jste správný. Mížky. Propaganduje třeba dělat. Propagaci. Tak. A přijel byste na festival? Přijel. Jak vy říkáte, no, propagace musí být všude. Vysokou úroveň. Je to folková hudba, rocková hudba, undergroundová. Oba dva první ročníky nám rozehnali estébáci z Prahy, z Hradce, z Trutnova. Ty písně, to bylo to, co očekávali ti Američani a ten Západ, ale aby to naleptávali postupně. Tu jednotu toho českého a slovenského lidu, aby tu byl odpor. Ale víte co, já jsem naopak zažil kolik takovýchhle koncertů. Právě tam se ty lidi sjednocovali. Na čem se sjednocovali? Radost z hudby, toho, že pravda, ne všechno se mohlo za vás číst. No a ty lidi si to pak na takovém setkání předávali, ty nahrávky. No to je pravda. A to byly lidové písně, Jaroslav Hudka byl vyštván, vymlácen do emigrace, do exilu. Ta společnost, kterou jsme budovali, byla daleko spravedlivější, daleko kulturnější, daleko výkonnější, bych řekl, i než je ta dnešní společnost. Poněvadž dnes se dělá tolik zbytečností a tak se krade všady, ve stavebnictví a všady. To dřív vůbec nebylo něco takového. Za vaši vlády se stavilo tím způsobem, že co se říkalo, to určitě víte, kdo si nenakradl, okrádá rodinu. Ale a z toho stavěli lidi ty baráky. To je pomluva našeho lidu. Nejsem nějaký hlupáček v tom smyslu, abych každému a všechno věřil. Jsem byl vychován, bych řekl, i u toho Bati. Na demokracii, pane Jakeš. Já piju na skutečnou demokracii, lidovou. Lidovou, a ne panskou. Já jsem zastáncem společenského vlastnictví výrodních prostředků jako cesty základních změn v životě společnosti. Zatímco kapitalismus prostě odmítá ze společenštění výrobních prostředků a každý hraje na svoji hromádku. To je Magory Rose. Toho jste na 6 let jste ho zavřeli za básničky.
To jsou fotky z vězení, když jste zavřeli Václava a Magora, Jirouse. Tak přijdu. Abyste viděl, co, jakou hudbu a jakou kulturu jste potlačovali. To pěstujete. Volal mi dneska ten mladý pán, jak tady tehdy s náma byl, tak ten festival zítra začíná. Jo. A on mi volal, jestli přijedete nebo ne. Nepřijedu. Nepřijedete. No. Proč? Tak proč to komentovali, publikovali, začali se hádat, tak pro mě tím to skončilo. A co tomu říkáte, že to vaše jméno ještě vyvolává dneska takovýhle jakoby emoce, že toho člověka to skoro stálo festival, že jo? Toho člověka, to je to prostě... Nevím. To nevím. Jsou špatně informovaní. Mají na to nějaký pohled, pohybují se v určitých strukturách, který tak myslí jinak. Jdem do restaurace Gerbera, kde je setkání bývalých funkcionářů strany, i dnešních tedy. Pálenka domácí, žádná. To je zlý hovor. Tak moc děkuju. Malá pozornost podniku Třebíckého regionu. To je přímo z fabriky, kde se vyrábí třebícký limonády, zonky. To je sirup, ale. No. To není kořák, ale sirup. Já jsem vám to slíbil, tak povídám, musím toho soudruha Jakeša uspokojit, jinak o mě bude prohlašovat do budoucna, že jsem národní podnik z Libotechna. Tady 50 korun, že si dal. Jo, všechno. A Karlíku, noviny nechceš? Jo, dej mi noviny. Už jsem vyrovnaný. Na úvod bych chtěl mezi námi přivítat tradičního účastníka našeho setkání, soudruha Jakeše. V rámci občerstvení bude opět tradiční párek s rohlíkem. Děkuji vám za pozornost. Vážené soudružky a soudruzi, upřímně říkám, že jsem velmi rád, že jsem zase mezi vámi a důležitý je, že po 20. blahopřeji vám k vaší výdrži, že jste to tak dovedli organizovat. Dosáhli jsme to, co bychom dnes rádi měli a obnovili, nejen my komunisté, ale já jsem přesvědčen, že většina lidů. Odstranili jsme vykořisťování člověka člověkem. Důležité je, aby bych řekl, ty komunistické myšlenky tady zůstaly. Dnes jakoby začínáme znovu, ale začínáme v jiných podmínkách. Bych řekl, ne tak příznivý. Neexistuje ten Sovětský svaz, který existoval tehda. Ano, jsou tu kazy nějaký, 50. léta a tak dál. Já osobně jsem přesvědčen, že se nemáme, bych řekl, za co omlouvat. Takže je před námi, bych řekl, tento bojový úkol. Já myslím, že by většina lidí uvítala, kdyby se ty časy vrátily. Takové práci čest a vyhrnout si rukávy, a v budoucnu ji dělat. Všechno dobrý. Jsem byl pozván na korejské velvyslanectví tady v Praze u příležitosti 70. výročí Korejské strany práce. Korea mi jako tak přirostla v srdci,
bych řekl, takovou ukázněností, především však bych řekl takovou poctivou práci, že všude bylo čisto. A co říkáte tomu, že se oni tvrdí, že to je nedemokratický totalitní stát? Že tam jsou koncentrační tábory a takovýhle věci? No tak možná, že pracovní tábory je tam a je pracovní tábory je správná věc. Dobrý den a blahopřeju. Dobrý den. Blíží se výročí 21. srpna 1968. Proč jste nezabránili té vojenské intervenci? Ale já myslím, že film Se mnou nemá být o historii komunismu. Že film Se mnou má být jako člověkem, který určitou dobu v této zemi, bych řekl, byl v těch nejdůležitějších orgánech státu, především tady komunistické strany. No a prostě na mý názory se ptáte a na můj život se ptáte. To řešíme no, pořád. A, dobře, ale vy to ženete do takových krajností prostě, který mají vést k odsudku nějakému. Ne, ne, vy mě ne, nutíte k odsudku. Ne, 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 ptám se vás na, na dětství, na tátu, na mámu, ale, na baťu se vás ptám. To je správný, tam vám můžu všechno říct, je tady prostě... To se za to nejde, jako. Já se vás musím ptát na dobrý i na zlý. Ale na dobře, já vám na to zlý odpovídám. Já vám odpovídám, proč to bylo a jak to bylo. A jak to probíhalo. My jsme si o to neříkali, aby sem vstoupili. Oni měli ten strach z těch událostí, který, vy, jak se vyvíjí v Československu. Vy jste měli poslat do hajzlu, ale. To jste neudělali. Vy jste měli říct, vemte si ty svý tanky a jděte s nima do prdele. Prosím vás. Tam na tom nic nezměníme, z toho se poučme. Jak vidět se poučit nepoučujou, poněvadž se zakryjou všechny ty přednosti toho socialismu a vypichuje se z nich pár blbovin, bych řekl, že nemohli cestovat, jak chtěli lidi. Máte zaznamenat, co říkám, a ne prostě mě tady jak prokurátor, jak ten, který soudil tu Horákovou, tady na mě prostě útočit. Solidně jednat se mnou, slušně jednat se mnou. To vy neděláte, vy mě chcete někam přivést. Jsem udělal chybu, že jsem se dnes s vámi vůbec sešel. Zásadní chybu. Pane Kiši, umíte si představit, že by za socialismu vznikal dokumentární film o někom, kdo je proti socialismu, třeba o Havlovi? Tak jsem ho neměl natáčet. Jestli mě vyloučili ze strany, jo, co by generálního tajemníka, to prostě nic horšího nemůže v životě člověka potkat. No. Než být vyloučen ze strany. Co? Než být vyloučen ze strany. No jistě, nemůže nic horšího potkat, když v té straně jsem byl v čele. Jo. To je hrozný pocit, bych řekl. A není možný, že jste udělal někde nějakou chybu? No jo, oni to zdůvodnili, že potřebovali někoho, na koho se to svede, aby neutrpěla strana. No. Jsem se tam nezdíval, jestli tam nejsou ty krve na silnici, ale nepoznal jsem tam nic. Já nebyl přejet. Já byl prostě odhozen, že jo, před auto. A ona, jak vidět, asi brzdila. No tak jsem šel a náhle jsem vybočil, poněvadž jsem chtěl přejít silnici. A tak, jak jsem náhle vybočil, ona do mě vrazila. Takže já jí to nevytýkám.
Byla to velice hezká holka. Krasavice. No, tak jí to mrzelo, no, to je samozřejmě. Udělá to nechtěla. Já na svůj život prostě si nestěžuju. A myslím, že jsem ho provedl, prožil tedy čestně. Můj zájem byl vždycky, ne aby šlo jen o mě, ale aby šlo o společnost jako takovou. Rád bych se dožil toho, až skutečně přistanou na tom Marsu nebo na nějaké té planetě a zjistí, jestli tam vůbec je nějaký život. Čekám na to, co přinese věda. Takový úvahy, že tu byla nějaká moudrost, stvořitel, který to všechno zabezpečil. To jsou náboženské pohádky. Všechno končí smrtí. To znamená, zůstane země ta urna s tím popelem, než ho někde rozpráší a tím to hasne. Tady si člověk přečetl prostě ten komunistický manifest, tak jako by mu někdo ho napověděl, vidíš, tady je to všechno napsané, takovej má být svět. Celou tu cestu si zpívám jen jeden jediný nápěv.